časopisy z příběhu rychlých šípů. Kompletní sbírka, všechna čísla. Rychlé šípy! Hoši kázně, ti neznají nikdy básně. Pravdu ctí. A chrání slabé, dané slovo je jim svaté. Co se děje? Kdo zavolal strážníka? Nikdo nejde. Musel jsem tě touto malou lstí vysvobodit, abych zvítězil nad tou usurpátorskou bandou chuligánů. Kam zmizeli? Ti dva, co jsem teď právě přiběhli? Jo, přiběhli. Proběhli dvorem a zmizeli zadním východem. Piratovi jsme si nás oklamali. Zakládáme vlastní klub. Chceš být s námi? Založit s vámi klub? To chci. Zdravém těle duch je zdravý, jen ten, kdo cvičí, hodně mladý. V čestném sportovním boji ať zvítězí ten nejlepší. Ten Filip ale krásně běží, jako atlet. A že prý nikdy neřekl sprosté slovo. Když na město padne chmurna dní, k pomoci druhým jsme připraveni. Mirku! Cink! Opět položíme do stabilizované polohy. Cink, provedeme umělé dýchání. Cink, provedeme masáž srdce. Cink! Já jsem tu sám. Přísahám na holý zadek. Ne, Bubek. Aby nám pomohla proti rychlým šípům. A na počest tohoto dne, chlapci, povstaňte. Zakládám bratrstvo košičí bratři. Miro, máš slovo. Kluci zlatí, na vás je radost ohledně. Mládí všech! Ani okruh zpět. Na stranu!